Výborně. Pojď, dovnitř, vole. No, malá domů. Nesedlo mu to. Ty vole, to propadlo. Já vole. Dej to, dej to. Ty vole, to si děláte prdel už, ne? Tohle to kluci musí dávat. To musí dát líp narážit. No, tady pojď ještě na stranu. Dej mu to. To je blbě, no. Má, dobrý. O, zahnal ho. Ty vlo. Výborně, výborně. Yeah!
pár centimetrů chybělo. Hezky, ale. Kutukáš to docela dobře, no. Nebo no, a pojď, pojď. Zkus to. Až po gólu, vole. Hezky to udělal, ale... Vedlík výborně, ale těžko. Pojď! Ty vole, to se mi zdá už, ty vole. Ještě to dojíme dáme, ty vole. Ondro, bych si to dopočil. Ho vzal za ruku, no. Rukou ho vzal za krku, dá. Pojďte! Ty vole. Ne. Nevadí, on si narazil.
Ej, to tady běží 16. Takhle, jo, no, je to bylo dlouhé, jo. Bobanka tam hodí. Prej, co je? Dobře. Pojď, pojď! Bro? Hezký knedlajs. Ten měl dát góla, vole, tak... Nevím, vole, vyšel asi do útoku už pak, vole. No minimálně by mu měli postavit pomník. Sochu nějaký. No. Ve škole, tam je. Tam teda nešla, ona šla mít vedle. Ty vole! Jo! Ty vole! Kdo tam prosil, jo? Kdo to byl? Zelený kopačky. Štěpa Ambre. Nebo Ambre, jo. Zedlik, viď? Asi jo. Myslím, že to je velké. Zaslouženě teda. Jsou oba záležníci, no, takže by měli někdo vyzvali. Tak hrám na to první gola. No ale tady to bude hrát. Posouvaj!
Bylo hodně riskantní. Ten je při chuti, ten kluk. Výborně kredlájs. Jsme trošku přitvrdili. Tak tomu nejde moc dalek. Yeah.
offside, ne? Offside. No. Asi jo. Nevím, ale nemával, tak asi nebyl. Asi tam někdo byl vzadu ještě. Se báli to moc, myslím, zpracovat. Já si říkám. Má to ještě. Nemá se mi tam plíč prej, vole. No. Za co, vole? Výborně, pojď, pojď, pojď. Jo! Konečně. Jsem to povedl. Tak, teď se odevzal. Já jsem myslel, že to bylo ztracený. Tak. Ještě to zachránil.
Pavlíku bude někdo. Výborně, to je ono. Ty kráso, to je škoda, že to neprošlo. Hra je hodně nebezpečná. Ty krása, ještě že mu to tam nevrátí. Jo! Tvrdík jako Marda. Tvrdíkovi jak všichni stoupají.